A dneska se zahrajeme s Lolem, nebo jak se s Davidem v video, tak uvidíme. A jdeme rovnou, co budeš dělat, počkej, já tě musím, co budeš dělat. Já nemůžu psát, jo, napíšu, že už jo, natáčím, natáčím. Já natáčím. Napíšu pozdrav, někde, pozdrav, jen si zahraj jen si zahraj oby. Pozdrav. Počkej, co? Počkej, co? Ahoj lidi. Jo. Tak on se jmenuje David, jo, a uvidíme. A já mu napíšu, jdeme hrát, počkej, hrát, jo, a počkejte, já to teď jenom stopnu. Počkej, napsal, dejte odběr a líbě, to napsal, dobře to napsal, tomu fajn, tomu fajn, dejte mu taky odběr, až bude YouTube. A no jdeme se na to vrhnout, jdeme hrát, tak se hraj, počkej, jdeme napsat hraj, aby hrál, hraj, tak se já teď hraju, jo, hraju, dělám o 106, o 105, jo, a já se jdu podívat, jestli tady někdo může mi závodit. Aha, nemůžeme. A počkej, kde je? On se odpojil. Počkej, já se na něho podívám, se tady je. Jo, on se odpojil. Hraj. Co to sakra? On se sakra odpojil, tak počkej. Já se jdu teďka. Počkej, tak to ne, bráško, tak to nebude. Jdu za ním okamžitě, co šel hrát. Počkej, hraj oby. Co? Oby. A oby, buď, hraj oby. Hraju. Dělej. No musí, sakra, jít, instalovat se a to. Proč, sakra? Řekni mi, ale počkej, já jsem tady. Počkej, skip, ne. On tady není. No, tak to já, lidi, zdá se, že teďka na videu nebude, protože my se neuvidíme. Já již tak to musím udělat, že půjdu, jo, a jinak já nevím, jak to udělá, ale já tady vezmu tady to. Zahraju si. Škoda. Minuta mám, tak se já rychle a jdu. Dělej, hopla, ježiš, ne, sakra. No ale, bráško, nebyl jsi teďka na videu. No, nikdy se setkáme zase, když něco budeš hrát, bráško, nebo pošleš mě hrát, tak budu s tebou hrát, tak hrajne, no. No, já jdu, tak, ježiš. No, tak dejte like a odběr, jak říkal prostě David, a uvidíme. A já napíšu, hraju s Davidem, a zatím se loučím, čau.